Zdarec lidí, tady je Woodcrafter a Kicktiminátor. Čau. A toto je náš... Ne. A toto je náš první díl... Blbnutí přes Skype, jo. Oj, takhle můžeme nechat, to je docela pěkný. Lagi. Jo, lagy. Logík. A jak můžete vidět, kopeme kvort. Nečekaně. Potřeba. Bude potřeba. Jo, Na, do našeho nového sexy budem- baráčku. bude muset udělat plošinku, no. Plošinku, jak jsi to dělal. To vlastně ty děláš. Oh, jo, glowstone, chci glowstone. Lagy. Mluvám se za ty lagy, ale jsem v netru, takže netr se mi strašně moc laguje. Meč! Já už mám na jo. Já už mám na půl to. No, normálně. No, tady Už mám někdo na má půl zlatý rozbitý brnčo. krůmpík diamantový. Zlatý a železný brnčo tady někdo má. Jo, ukáž, počkej kde. Jo, už mám věci. Čekej, ukáž kde. Tady u sebe. Počkat. Pojď sem, nebo se to zničí. Kde jsi? Tady, tak se portni. Jo, počkej, už jsem u tebe, už jsem u tebe. Tady, tady jsou. Zlatý, železný, kalhoty a to. Mám tady brnčo zlatý. Tak to jo, to, ale ukáž. Železný kalhoty, železný chestplate a Vidím portál, já vidím portál. já musím udělat ten železný, Počkej, já vidím portál. jo. Aha. Pojď za mnou. Tak to je lol, že bychom našli admina. Ne, pojď na druhou stranu. Jste našli admina. No, že já mám železný brnčo tady. Můžeme to. A to natáčíte to. Mhm. Jo, kdyby náhodou, tak ten, kdo mluví tady u Kicktiminátora, tak to je jeho brácha. Protože mám mlčet. A nemlčí. Že má vadu řeší. Vadu Jo. řeči. Ne, spíš. Vidíš? Vadu- Ty ho vidíš nebo nevidíš? Ne. Já už jo, to má zase Já tu krátkou vzdálenost. Glowstone, potěžíme ještě glowstone, jsme tady. Sakra, babej gák, já se ho bojím. No, já taky. Mě už přikilnul. Jdeme pryč, Já si ještě projím boty. sedem na kvorci. Kurva, já ho vidím. Ne. Pojď, rychle, Kde vidím portál. Dělej, už jsem u portálu. Dělej. Jo, tady bráně, aby se nezničil. Kde seš? Tady, dělej. Dělej. Jdem na ně, jdem dovnitř. Ještě musím najest. Lol, kde jsme? Ne. Lol. Jo, Tak to je jsem halus. to znám. Ukaž, počkej. Lol, jenom 470, Už tam, že 4017 metrů to od našeho baráku. Jenom. se bodneš na nesprávné místo. Máš štěstí, že tady nikdo není. A tady není ani barák, nic. On tady nechal na svou. Kolik máš kvorců? Tady je ten hopper. Kde? Mám hopper. Kde jsi to vzal? Tady byl hopper. Hej, černý ten portál. Tady byl hopper. Tady On si tady udělal automatickou farmu, víš? Ale asi evidentně asi jak se koukám, jako nedodělal a tady byl hopper. Super, tak jestli je tady byl hopper, tak je to Jak se dělá vůbec hopper? Dělá se, jakoby, víš ne jak se dělá wrench v Technic Techu? Ne. Jak ti to ukážu. Prostě, jakoby tvrdý I, Jo, aha, jo, už vím, chápu. tvrdý I a do hnedka nahoru Česku. Jo, chápu. Takže chápeš, tak možná vesnu, že jo? Ale jo, chápu to, doufám. Nesedí. Tak, tady dám. Jo, 40 FPS stabilních, nečekání. Tak jdem dom teda, nebo až tady ještě to prohledáme. Jo, prodáme to. Lagi. Tvoje máma je tu. Kravičky. Jo, tak je potěš. I love you, kravičky. Já jsem- Od kdy se těží kravičky, kdyby náhodou, tak se těží banány, jo.
Ale kravičky ne. Ryby. Ryby se těžijou. Tak jsem se jednou spletl, no bože. Ne, já jsem se spletl. Já jsem řekl, Jo. co se těží v Norsku. Ryby. Tak já jsem řekl, že se těží Ne. baví. Ne. Lagy. Tam ty žijou ryby. Jo, ty se chceš, jo, aha. Pata. Jo, dobrý. Počkej, jsem upnutý. Tamhle něco není, něco není. Nic. Tady je barák. Blesku. Já jsem ho viděl, ale dřív. Sugarcane nevidíš, to se ti všechno na Sugarcane, kde jsou? v Tady. tom baráku. To bude ještě lepší. Musím teďka úplně tak laglo. Ne, tady je ta. Dneska? Jo. Asi. Mě se teďka laglo celý Minecraft. Jaskyně. Tak jo, ty za chvilku budu. Jo, zdarec lidi. No ono se to nám nějak... Laguje. Mě teda nějak laglo a strašně se mi to laguje. Zase. Pryč, pryč. Taky. Tak jo, Ty tvojí smysl. jsem tu za chvilku. Zdarec lidi, už ví, čím to bylo. Je to Minecraftem. Úplně hovadě. Sorry, já se omlouvám, já jsem ještě zmáčkal na proti frapse, ale už to je dobrý. Tak co jsi chtěl říct k Terminátor? No, že je Woodcrafter si myslel, že to je těma sugarcanama, jenže to sugarcanama není, ani ve snu. A čím to je? Krávičky. Nevím. Už jsem si myslel, že bylo takový hromový ticho. Lol, hej, já jsem našel tu, jak je v té džungli, tamhle to nahoře. Jo, zdarec lidí, mě teďka spadnul Minecraft. Nevím, proč se mi to teďka tak strašně laguje. Někdo tady má rezidenci. Když jsem to zkoušel předtím. Off. To někdo má resku. Lol. Když jsem to zkoušel předtím, tak se mi to tak nelagovalo. A nevím proč, takže Minecraft už natáčet nebudu, no to se ještě uvidí. Hej lidi, koupím jídlo. Za kolik? Napiš za kolik. Ale ovce... Koukám se. Že tu už tohle není. A my do toho baráku nemůžeme jít tam do toho? Ne, protože to má někdo resku. Prostě někdo má resku, to mě sere. Ty, no. Pojď za mnou. Asi kde seš? A družku, když chceš podkopat resku, to se nedá, že jo? To je až bedroku, že jo? No, myslím, že $2 jo. jeden steak. Ne, Lol. To není až Není. bedroku? $2 steak. Koši. není až k bedroku. Takže a kam je to asi tak? Až třeba 60 bloků? No, Nebo myslím, nejdřív že jo. jsem... A takhle to by nám bylo k ničemu. Ne, to Lol, je, tady jsou bloky, tady někdo to vyrobil je, bloky. to je až po, to jsou moje. To je v sloupy, takže to není až k bedroku. Normálně pod tím klidně můžeš najít diamanty a v pohodě vykopeš. Prostě reska jenom ta budova. Bungee jumping! Glog, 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 glog. Glog, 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 glog. Čekej, ty košiku. Čekej, ty čokoládko. Čekej, ty čokoládko, moje černoška. Ty natáčíš. No. A jo. Jsem si myslel, že jsi to Jsem vypnul. teď před chvilkou pozdravil, jsme ještě byli v netru. A jo. Já jsem si myslel, že jsi to měl střih. Že jsi tam Ano, asi 4krát za sebou. Máme ještě 16 minutek. Nečekaně. Máš místo na gold nugget. Jo, Tak na. celý invent. Třeba, kolik máš místa v inventu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeden. 8. 9. Si děláš místo. 9. Počkat. Creeper. 10. Creepčík. Tak pojď. Počkej, kde seš? Tady. Kde? Tady. Tady.
Jo, tady. A vím, já jsem ještě z té včerejší party trochu zhulenej. Pojď sem, na. Ježiš, uhní. Počkej. Pojď sem, na. Máš tohleto. Se ti určitě bude hodit. No, tak si teď taky mám plný ne. inventář. Skladníku, na. Já už mám plný inventář, já někam něco musím vyhodit. Vyhoď třeba pavučiny. Tohle vyhodím. Sugarcane ne, jablko si vezmu já. Jablko si A vezmu já. ještě něco, knihy tady mám. Knihy ty jsou potřebný přece. Spaj dřívo kásy, Ty vyhodím. můžeš vyhodit, máme tu XP farmu. A teď tady prostě teď mám pořád stejně FPS a vůbec se mi to nelaguje. Mám 36 FPS a prostě se mi to Já nelaguje. jsem chtěl dolů, pojď dolů. Pojď za mnou, kde seš teďka. Máš někdo tady venku. Jo. Hm. Já jdu dolů. Tam, kde byl ten creepřík. Au. Pojď ty, buzna jedna. Ježiška. Nepůjdu. Ty ne. Nepůjdu. Ne, já jsem spadl. No, dobrý. Wow, já jsem dobrý, víš co, jak se jmenuje? Počkej, jak se jmenuje ten, A já. ne, A já. ne, jak je to, jak udělali podle něho film, ten King Kong. Víš co, já jsem spadal z několika metrové výšky a prostě jsem přežil. Oh. Prostě nečekaně. Tolik železa. A asi tady někdo těžil trikapitátorem nebo čím. To tam je, v tomhle je zabudovaný trikapitátor. Že to zničí a dá tam na to místo saplingy. Tak to potom, to vystřihnu to ten příkot a udělám z toho remix. Pšik. Ne, to tam nech a pak to dej zpomal jako... A pak v tom ještě... Víš co, jako taky v tom bude. Taky bude jenom. Pšik. Ne, potom, hnedka po tom šiknutí udělej. Šik. No, tak jako zpomalně. Jo. A on to slyšel? No a nesná. To bylo hlasitější, než když ten kiktividátor mluví. Nečekaně. Ale já za to nemůžu. Potřebovala jsem příknout, no. No a psik. Mám sugarcane. Je ještě přesně 4000 bloků a budeme u našeho baráčku. No ještě 40 000 metrů, 4000 metrů. 4000 metrů. Jo, já jdu home. Já ještě ne, já jsem jdu. tady zrovna něco našel Už hezký. Minecraft nebudu hrát, tak budu hrát něco jiného. Mohlo by se tam Proto- taky najít něco hezkého. Nevím, něco jiného. Přestal natáčet, nebo co? Ne, pořád to natáčím, kdyby náhodou, jo, ale jako budu natáčet něco jiného, tak, nejenom Minecraft, víš, aby to, že to blbnutí přes Skype, tak jako, ta nebude jenom blbnutí přes Skype hraní Minecraftu. To je pravda. Ne. Tak, máme čestku, super. Já jdu udělat s tím hoperem a s čestkou jdu udělat pod tu XP farmu to, aby nám to šlo to do toho. Pro slediny. A družku, No, já udělám to s tím hoprem a čestkama, tak udělám to u ty XP Jo. farmy. další dia. Aby to šlo do toho. Našel jsem další dia, Zavře, super. aby tam nikdo nechodil. Ale jich není. A jak to Já musím to ještě našel. teda zabíjet, takže počkejte, to musím tak odkopnout. Našel jsem 5 dia, málo, Určitě ne. určitě jo. No, však tam bude 16, tak já se bát nemusím. Minecraft má hit the ground too hard. Tady. Tady to Tak. Really? Tak. Ne, jdu, ne. A jasně, proč svítíš, že teda ty dia? Když máte jdu. Když máte jdu. Proč teda těžil ty dia? Lagy. Nevím. Ne, já jsem, ty vole. Jsem ale spadnul. Pošle- Slenderman, nebo co? Ne, říkám, že jsem ale spadnul a Jenom kvůli diamantů jsem malem komu mi spadnul. to vadilo. No na to, že jich mám 5, jsem u sebe.
6. Takže to bude, když to bude. To A bude. druhý terminátore, bude to, dá se i to, že když těch spiderů, když něco spadne třeba ty oči, tak to půjde to i přes blok nebo nepůjde? Že by ta česka byla pod blokem. To nevím. Tam No, že když spadnou ty spideři v oka, No. tak jak to vlastně Jo, myslíš? už to mám hotový, počkej, jo, už jsem to nějak udělal. Další dia. Nějak udělal. Ukáž, jak to Že ty máš takový štěstí, Adam, nic. No, chudák jsem. Protože Adam hraje Slendermana, že? Kolik mám level? Ne, já nehraju Slenderman. Teda, level. 14 dia, to je pohoda. Nevím, dělá S to. modify Nespadnu do Terminátor. lá. modify kick Mám už sice 14 diama, Ne, špatně. diamantama domů. Jo. Tak jo. Radši ho, ať tě nestratíš. Co modify potom měkký tvrdý, že jo? Ne, furt měkký, všechno měkký, ale velký K. Tak. A mezera nebo ne? To je dobrý dát ty dia. Kde, v čem? V tom co modify, je ta mezera mezi tím nebo není? Je. Enchanti si dělají věci, máš 25. level. Srdečný. Enchantni si třeba meč. Nejde Je- prostě, ty máš počkat. vysvětlit. Máš u sebe ty stejky, protože nestakneš. Já jsem si kouknul tady do toho, jak to mám, počkej, to mám. Minecraft, tady Minecraft. Mlč! Co modify, tady to okopčím. Jak to, že tady je jenom malá kráva jedna? Nevím, já jsem nic nedělal s nima. To je jedno. Tvrdý, měkký tvrdý, ty jsi mi lhal. Měkký. Ne, tvrdý měkký, teprve až potom mi to šlo. Jak jsi to tam napsal? Ty jsi to napsal takhle? Co modify, měkký tvrdý jsi to napsal. Takhle jsi to napsal? Terminátor? A nebo kick ty. Jak jsi to napsal? Takhle z těch dvou? Já tam prostě- Měkký i jsem tam dával samozřejmě. Všechno měkký, nebo? Jo, všechno měkký. No, tak ne asi. Ty jsem ti... Koníče, řekni. bude takhle fungovat? Mělo by. Jo, jakože že tam Ale některý se budou jakoby bugovat a tak to nebavíš co? To hlavně jakože to půjde sebrat. Mám z těch quartz udělat... Jo, udělej bloky. Hej, oni žádný nejedou. tak musíš počkat, ne? Jaj. Tak jo, já tady budu, až tady budou nastakovaní. Zatím čau. Ještě Zarec dvakrát lidí, tolik. tak jo. Pár se mi tady nastakovalo. Já už to nechtěl jít čekat, tak nás uvidíme teraz do fakti. Tak. Tudu, tu. Já tam nebudu si mi takhle dát blok, jo. Tak, a ukáž. Ne! Nic tam nespadlo. Nebere to, nebo co? Ne, nic tam nespadlo. No, Prostě nic tam nespadlo. tak ten hopper je pěkně na hovno teda. Ale jestli to náhodou nedělá ta voda možná. Ta voda, to musí jít až ten blok za ten hopper. Jako blok za hopr, jo. Teda blok za tu vodu musí to být. Teda jakoby jeden blok před tím hoprem nebo za hoprem. Já tam jdu. Fail, Letím. no. Takhle. A mám to na tí... A jo, to je v hopru. Tam jsou 2 stringy v hopru, ale. No tak musí tam být asi redstone, aby to šlo.
Tak dones mi redstone. Počkej, nebo to zkusím dělat takhle. Takže koukni na ten hopper. Klikni na ten hopper. Vidíš? Tak v tom něco je... Tak čekej, já to vezmu, ten string. A zkusím to hodit. Mělo by to jít. No běž. Ne, počkej, uhni. Ne, ale je to v hopru. Není to v čestce, ale v hopru. Tak počkat, možná až... No redstone potřebuje redstone. Zkus tam teďka něco hodit. Počkej, Jo, já to tam tam počkej, tam dneska zkusím hodit. Už tam třeba torčku. Co jsi tam hodil? Všechno lítá nad tím. No, Takže protože v musí hopru... být- Takže musí být... To se někam zmizelo. To jsem vzal. Aha. Dones ten redstone. Tam dám redstone blok, aby to bylo hezčí. Kde? No tam, aby to nebylo jenom redstone torčka, ale redstone blok. OK. Já nechápu, proč mám ten nusný texturepack, nebo defaultní texturepack. Já si radši přepnu na tento texturepack, ten se mi strašně líbí. Ale trochu se zalaguje, ale tak to je detail. Tak jo lidi, budeme se už muset končit, půl hodiny nám už nám uběhla, tak já se loučím za postavu Woodcraftera a Kiktiminator se loučí za postavu Koho jinýho než Kiktiminatora. Fail. Tak zatím zdarec. Čau.